Dnes si vyzkoušíme, jak snadné a lehké je namontovat brzdu na Offroad Nordic Brusle Powerslide Nordic Trainer 2010. Nová brzda, která je součástí balení a není namontovaná na brusly, se dá namontovat i na starší typ z minulých let. Pro montáž brzdy na stávající podvozek slouží jeden šroub vzadu a jeden vepředu. Základním předpokladem k tomu, aby montáž šla lehce, je to, aby jsme dokázali přiblížit matici, která je umístěna na podrážce skeletu, co nejblíže k rámu. Matici, která je ve skeletu, musíme přitlačit k rámu co největší silou. Zpočátku se může zdát, že délka šroubu je příliš krátká, ale ve skutečnosti je délka šroubu přesně vypočítaná na délku matice. Po namontování a utažení brzdy se ještě musí seřídit zadní brzdový špalík, který musí přesně dolehat na zadní kolečko. Při nastavení zadní pozice brzdového špalíku nezapomeňte vrátit všechny podložky a distanční váleček na správné místo. To, v jaké poloze začne brzdový špalík brzdit, se dá také nastavit posunutím brzdového špalíku nahoru a dolů. Dalším, co se dá ještě na bruslích nastavit, je výška objímky, která se upíná okolo lýtka. Pokud výšku nebudete vůbec upravovat, nezapomeňte dotáhnout všechny šrouby. Nyní máte brzdu namontovanou a připravenou na výšku. Pravou nohu nebo brusli, na kterou máte namontovanou brzdu, když dáte za jízdy dopředu, koleno se dostane dozadu a páka přenese sílu na brzdový špalík, který zatlačí na zadní kolečko. Brzda je opravdu velmi účinná a dokážete zastavit téměř na pár centimetrech.